Fuj na těba. Půjdeme po nící. Ej, kámo, já ale ani nevím, že jsem dostal nějakého. Už jdou. Jeden na medu určitě. To bude Ačko asi, často. Hej, kámo, to je křivý to hákáčko. Je no. Tak rychle. Nad A. Pěkně, kurva. Nebuď prostý. A ten prvý míst špatný. To kvečkuješ nebo máš to makro? Čo? Máš makro nebo ne? Ne, no, dávno ne. Ale ako mám, ale nie teraz. Jasne. Asa neříkej to ne. Jen dve tě streamuje ty šešku. No nemám, fakt teraz. Už som ho nepoužíval asi dobre dlho. Server je čistý. Balkujú. Jo, oni čekaj, oni zdržujú. Máme čas. Zrovna bejzu, ne? Vidím, že Envy a my jsme dostali. Aj na Ačku. Jeden je do Ačka, no. No, je za Ačkem, prostě. Může se robot. Mít čistý, to co? No, Bčko. Cože to? Oh. Mňam, mňam, mňam. A. Také misi. Nechci pnout. Já ho hitnu. Slabá, já slabá. Já to hitnu, jo, tak jo. Ne, protože nemůžu být nastreamovaný, jak jsi je zabil. Do A. Mnoho. Mnoho. Jeden na medu. Už jsou tu, už jsou tu. Hej, kámo, to kámo, ještě jeden tam je na midu. No, už bude na tu, na tu. Unmated. Mě už se zatvárají oči. Mě taky letám. Je v šachtě. Kokot! Serveru. Má snipu bacha. Jde ti. Leva. Nice. Tak doufám, že tam máš ty moje dvě hlavy. Ty mrtky. Traja, štyria.
Nechodbě, ty vole. Hej, když půjdeš do šachty, tak drop off serveru, hned vedle. Jde ti. Jen vy až ho zaberte, jsem lepší jak vy. Me. Pod Bčkem. Proč to nemáš na voice activation? To je debil. To je na ban, kámo, a ty skon. Nevím, jak se to chce velmi posunit dozadu. Mě bolí. Prdelka. Ať to těž něco. Jo, dva. Hej, já ti tam hodím flash. Má hity, serveru. Jo. Když tak se vyskává pistolkou, Asa. Jsem nestihla. Ticho. Mám nějaké s matikou. Těžko počtu everyday. Ty kráv. Oh, to je fér. Takhle, teď už máš to makro, ne? Ne. To bylo to bez makra, kámo. Ještě se musí předvádět, když je poslední. Fakt nemám žádné to makro. Jo, jo, já jsem Gandalf. Ale naozaj. Já ti ukážem potom makro. Já jsem krivý s makrom, já ti půjdu pravdu. Jo no. Proto mě hnám makrom. Ty vole, dva na serveru, jeden běžel do šachty. Druhej taky, stahujou to. What the fuck? Všetci A. Nie všetci, ale štyri a traja určite. Oh. Indy, streamuješ na YouTube či na Twitchi? A ako sa voláš na YouTube? Tak zjistí, keď skápeš. Ty vole, viděli jste to, já jsem si ho lekl. Lol. Ako se voláš? Co si musím naučit, ale to se nedá. Server. Tak já jdu pomoct.
ještě jeden server. Já ještě armorák. Má hity. Armorák skurvený. Jaj, to bylo dělat. Dal jsem mu hity? Hej, jednému jsem hitol. Možná můžeš pistolku, ne, na to vlevo. No, na to se tam proběh. Jeden ti jde. Nice. Nice. Invik, to není hokej. Hej, 6, 7, 8 a jako bye bye, ok. 3 se. Já nejsem SO. Hej, tyko. Já jsem ho ani neviděl, sorry. Má hity. Na midi šel. Jsou tam dva. Ještě jeden teda. Hej, co mám za... Co mám za hacky, když mám... Co je to? Jo, třeba. Na midi. Jo, třeba. Nice. Hej. Mě by zajímalo, na co mám hacky, asi na asisty, že jo? Nice. Co to bylo, Johnny? Já nevím, ale já nevím, co dělal. Mě bolí... Ah. Flash pro štěstí, co by na to. Jej, děkuji. Tak pro štěstí, ne? Děti, jo, děkuji. Oh my god, to jsou... Tam se nesíš skrčit. Je za pravým půl kruhem. Je vpravo. No. Má hit, má hit, má hit. Lole. Chlapci. Budeme princezny, serme to. Seru na to, pro princezna, eeeeee. Seru na to, jdu solo. A to Bčko nemám rád. Ten druhej. Tam je ten hnusný. Kokot vidím. Server. Toho mi nezabijete, toho mám hit udělat. Jo no, taková ta větnamská za 5 korun. Hej, poníc. Co je princezna? Oh, ako
kolik vás ještě do ty šachty nechci, ale blíz. Pojď, já si přidám tady. Trefí mě, bazinka, ty vole. To si jak. Dva je na midě. Ping. Postoj, dva je na midě. Plen. Jdu vám hor. Jeden midě, co všechno jeden se schodí. Cože, ty vole? Bere, jak to nedáš, vole. Nedá. Hnusnej armor. Jo. Ty máš fakt armor. Ty máš fakt armor. Ty jsi kokot. Nubka. Byl vlevo, jakoby vedle. Mám hlavu ode mě. Ne. Já chcem, já chcem. Ty jsi čura. Děl mě vyžere. Jo. Hej ty! Mě nefunguje, víš? Celá glam, víš toho? Johnny, pojď, ser na to. Oni jsou buzny. Jsou, no. Bacha, jde. Ještě. Kdyby byl něco dřív, tak jí má, vole, hejzle. Bacha, flash. Inby. Pravo. Inby. Tento účet si nehážu nás. A ty, oni? Hity. Bazik? No. Ty si nehážu nás tento účet, či? Ne, ne, ne. To je jenom pro teď. Fajn. Fajn. Ale s vám by som aj chodil hrať kill asi. 9C. A má to. Už nemá. Pekne. Hlavne s tým armorom, že? Jo, no. No. Jo, hodil ten přidrbaný smog. Tam je dobře. Pojď B, pojď B. Kdo mě zapil? B asi, co? Ejo. Zase další asist, hej, já vás sním. Já jsem ten, kdo jich má 12. Já od začátku jedu asisty. Jo, není to prdel. Ne, na midu.
Nech mi to, nech mi to, nech mi to, nech mi to. Počím si mrtvý. Vás jebu. Čárky hnusné. Mary, ty jsi mu říkal, ať začnou hrát. Já si tady můžu stěžovat, já jich mám nejvíc. Asistu.